Já vám děkuji. Děkuji za slovo a za velice, bych řekl, příjemnou přednášku kolegy Tomáše Košňara, který tu optickou infrastrukturu, řekl bych, popsal velice hezky. Tato následující přednáška, já jsem pouze prezentující, dávali jsme ji dohromady s všemi kolegy z oddělení optických sítí a já jsem tady dneska vlastně takový záskok. Původně tady měl být vedoucí oddělení Josef Vojtěch, ale ten je na služební cestě, takže budete to muset vydržet se mnou. Tady seznam všech kolegů, kteří se na tom nějak významně podíleli, je nás docela dost. A čemu se tak jako v této půl hodince nebo v 25 minutách budu věnovat, jsou to vlastní optické přenosy, protože máme tu potřebu přinášet data, hodně velká data a na dlouhé vzdálenosti. Krátce se zmíním o optické infrastruktuře a o těch optických systémech, o kterých se i trošičku zmínil kolega Košňár. Potom tady zmíním nové služby e-infrastruktury, něco, čemu říkáme fotonické služby, a pak zmíním nějaké nové aplikace, přesný čas, frekvence, senzorika a případně i kvantová optika. A tady jenom pro takový začátek, vlastně ty dvě slova, někdy se používá optická síť, někdy zase fotonická, tak tady je vidět, že všechno přichází ze starých Řeků. Ta optika je vlastně už něco, co se používá mnoho století. Ku podivu to spíš to slovo znamená tak jakoby vzhled nebo pohled, což možná není úplně to, co bychom čekali. A to slovo fotonika je opět od těch pánů ze starého Řecka, kde to už se trošku jakoby podobá tomu světlu, nebo přímo se to používá pro světlo. A v nějaké modernější době se začalo používat toto slovo až v 60. letech, když se objevil laser. A případně další věci, jako je optické vlákno, kde to vlastně bylo takové nové, jak se říká, horké, hot slovo, aby se jakoby lehce rozlišila ta stará optika a něco nového, většinou tedy založeného v té době na té kvantové optice. A tady je ta knížka od pana Newtona, která se jmenuje skutečně vidíte Optics. Tu knížku lze si někde v tom PDF-ku stáhnout a je to možná docela i takové zajímavé čtení pro ty zvídavější z vás. Můžu ji doporučit. Na tomto slajdu je vidět infrastruktura CESnet, kde já tedy můžu trošku uvést přesnější údaje. Je to přibližně 6000 km temných vláken, to znamená dostatek kapacity, to pokrytí pro relativně malou zemi v centrální Evropě je velmi, velmi dobré. Těch jednovlákných tras je v současné době 1360 km. Je to jednak proto, že můžeme ušetřit za ten pronájem vlákna a pak tady máme také ty speciální aplikace, o kterých se zmíním, ten čas a frekvence, kde je to skoro žádoucí, aby skutečně cesta z bodu A do bodu B a z bodu B do bodu A byla naprosto stejná. Používáme ty dva komplementární systémy, většina výrobců nebo už i operátorů dnes používá ta slova proprietární nebo open, otevřený. Možná někteří z vás zaslechli už takové ty jakoby white boxy, open boxing, open networking. To už jsou slova, bych řekl, docela známá a na všech těchto vláknech, ať už jsou to jednovlákna nebo dvouvlákna nebo jakýkoliv z těchto systémů, tak můžeme provozovat ty datové i případně nedatové aplikace. Jenom možná několik krátkých slov, že vlastně ta kapacita těch optických sítí je opravdu dostatečná, protože v dnešní době nevypadá, že by existovalo nějaké jiné médium, které by dokázalo nahradit optické vlákno. Takže ty současné přenosové systémy, celková kapacita, dejme tomu k těm 9-10 terabitům za sekundu. Nové generace, když pak dneska už máme ty rychlosti 400 gigabitů nebo 600 gigabitů, tak pak se uvádí to číslo přes těch 20 terabitů. A tato všechna čísla jsou pro takzvané C pásmo, to znamená nějaká oblast, kterou můžeme v tom optickém vlákně využívat. A pokud se pak trošku, protože to C pásmo je takové nejběžnější, používají ho úplně všichni operátoři, a pak ještě něco takové další pásmo L, to C znamená conventional, jakoby konvenční, a L je long, dlouhé, tak tam snadno pak získáme další desítky terabitů, což se ukazuje, že i pro ty nejnáročnější aplikace, pro tohle všechno, tato čísla jsou skutečně za sekundu, tak toho dokážeme přenést opravdu hodně a nějaká celková teoretická přenosová kapacita toho vlákna
Ne, že by se blížila ještě petabitům, ale už tam tuhle tu jednotku můžeme. Většinou se takhle uvádí, když jsou pak nějaké teoretické výpočty, kolik skutečně v dnešní době tím vláknem dokážeme procpat, protlačit. To, že spolupracujeme s dalšími sítěmi a organizacemi, je asi jasné. Tady jako několik z nich můžu zmínit. Jako taková zajímavá věc je ten přeshraniční vláknový trojúhelník mezi Českou republikou, Slovenskem a Rakouskem, který už funguje hezky od roku 2007. V roce 2016 jsme provedli nějaký upgrade právě proto, abychom mohli podporovat nějaké nové aplikace, které běží zejména mezi Prahou a Vídní. A je to právě porovnání chodu céziových atomových hodin. No, stejně tak jsme pak třeba dělali ve spolupráci s kolegy z Polska testování 100 a 200 gigabitových systémů na trase Praha-Ostrava-Poznaň, to znamená, bylo to takové částečné, nejdřív Praha-Ostrava-Poznaň a pak celkem opravdu přes těch 1000 kilometrů pro projekt GN4 a studovali jsme tam podporu takzvaných Alien Waves, což si můžeme představit jako by nějakou podporu právě těchto nových aplikací. Ještě se vrátím k tomu přeshraničnímu vláknovému trojúhelníku, který je osazený tím otevřeným systémem, který mu říkáme Checklight. A opět v rámci GN4 panevropského projektu jsme testovali zařízení Siena, které umožňuje přenosové rychlosti 200, 300 a 400. Ukazuje se, že ta stovka už je tak pomalá, že ji vlastně skoro nikdo nechce, takže tohle zařízení nejde nastavit tak, aby přenášelo pouhých 100 gigabitů za sekundu. Ty testy dopadly dobře, bylo to testování mezi Prahou a Vídní a podařilo se nám dosáhnout maximální přenosové kapacity 300 gigabitů, protože ta 400 to už je opravdu takové trošku hranici na samé možnosti, na konci možností toho systému, takže to bychom museli mít skutečně velmi speciální vlákna, velmi speciální osazení a ani potom by možná ta skutečně to spojení Praha-Brno asi ano, ale pak už do té Vídně je to příliš. Každopádně těch 300 gigabitů byl pro projekt Žant zajímavý výsledek a testování s kolegy z Polska, myslím, že přineslo hezké výsledky. Pak jsme ještě testovali další přenosové systémy, můžu tady, samozřejmě dokážete číst rychleji, než já dokážu mluvit, kde tady jsme se pak už věnovali zase jenom rychlostem 100 a 200 gigabitů. Tam se pak ukazuje, že většina těch optických parametrů jsou naprosto srovnatelné, protože většina těch výrobců používá jakoby jeden chip, jeden ASIC, který vyrábí pouze několik málo výrobců na světě a pak je samozřejmě ten hlavní rozdíl, ta flexibilita nebo ten rozdíl toho přístupu výrobců, co vám dovolí nebo naopak nedovolí s tím zařízením provést. Teď bych se asi zmínil o takových specifických aplikacích, jako je přenos velmi přesného času a velmi stabilní frekvence, kde většina lidí, nebo ještě když jsme začínali, tak se vlastně ptají, proč se takovéto věci dělají, tak je to asi jenom z principu toho, že tyto veličiny dokážeme měřit velmi přesně, protože čas a frekvence v podstatě, zdá se, že čas je něco, co asi vnímá lidská bytost, když to ta frekvence je takový asi skutečně univerzální, nějaká veličina, kterou asi dokážeme spíš říct, že jako ji pak vnímá i nejen jako mimo tu naší oblast toho vnímání. To je čas v sekundách, hertz, frekvence, je to prostě jenom převrácená hodnota. Přesto jakoby tu vlastní definici toho času je poměrně obtížné získat. Každopádně, protože dokážeme měřit tak přesně, tak dokážeme detekovat velmi jemné efekty, které jsou potřebné pro astronomii, fyzikální testování, třeba zrovna teorie relativity, nebo základních fyzikálních konstant, také pro detekci gravitačních vln, což je, bych řekl, jedna z posledních asi takových triumfů fyziky, co se podařilo a bylo to odměněno samozřejmě nějakou Nobelovou cenou. Takže i tam pro tyto, pochopitelně, když pak tam ty zvídavější, kteří z vás, když se ty gravitační vlny se detekovaly, to jsou skutečně velmi jemné efekty, takže samozřejmě, aby jsme takové jemné efekty detekovali, potřebujeme nějaké měřítko, které nám to vůbec umožní. Jsou tedy samozřejmě, kromě asi detekce gravitačních vln, kterou asi pro většinu z nás zase tak zrušující, nebo nebudeme tam asi vidět přímý přínos pro naše životy tady a teď, ale pak jsou tady nějaké věci pro geodézii, seismologii, kontrola stavu vody,
co asi si každý z nás ví, když jsou nějaké tsunami nebo případně nějaké hurikány, tak tam tato detekce lze jí provést velmi přesně. Tam je pak samozřejmě vždycky problém pak s tím vlastním managementem nebo s tím vyhodnocením, což samozřejmě zase souvisí s tím, o čem mluvil Tomáš Košňár. Můžete mít krásné zařízení, které opravdu bude fungovat, ale pak zase potřebujeme nějaký převod na to naše lidské vnímání, aby jsme se s tím nějak dokázali poradit. Ale rozhodně tyto praktické aplikace jako fungují, je na to několik projektů po celém světě, nejen ta Evropa. Tady můžeme vidět takovou infrastrukturu vláknu, která je vyhrazená pro čas a frekvenci, kde je nutné si uvědomit, že to budeme sdílet vždycky asi z daty, protože bylo by krásné mít vlákna pouze pro tyto nové aplikace, ale zdá se, že zatím není nikdo, kdo by to dokázal zaplatit, protože to vlákno něco stojí. Ten konečný stav, protože tady několik dalších institucí, které s námi spolupracují, by měl být skoro 2500 km, v současné době skoro 1900 km a je to součástí právě tady to propojení do Vídně, kde je meteorologický institut BEF. Já nehovořím německy a ta zkratka BEF je ještě snesitelná. Plný název této instituce je takový pro mě poměrně nevyslovitelný. Takže tady pro to všechno jsou to vlastně vyhrazená optická spojení o nějaké určité šířce pásma. To asi není úplně důležité. Rozhodně tady je to prostě propojení všech institucí s atomovými céziovými hodinami a pak je tady frekvence Brno, Praha. Tady mám překlep s Prahou, Řeš a Temelín. To vlastní porovnání céziových atomových hodin mezi Prahou a Brnem, to nějaký pilotní projekt už začal v roce 2010. Občas můžete narazit na nějaký článek, který mluví o tom, že vlastně můžeme nějak ty hodiny synchronizovat, což není v současné době lehce možné, můžeme je porovnat, protože to cézium se zkrátka nějak tiká. Můžeme to jenom porovnat, jak nám ujíždí. Aby jsme asi dokázali takovéhle hodiny synchronizovat, tak to bychom museli přímo už zasahovat do těch jednotlivých atomů, což nechci říct, že se o to možná lidi někde na světě nepokouší, nebo že to jednou nebude možné, ale v současné době prostě jenom můžeme porovnávat to, jak nám ty cézové atomové hodiny fungují. Tady je dva obrázky cesnetích atomových hodin, které skutečně vytvářejí tu atomovou časovou stupnici, tak je zkrátka oficiální název. Takhle vypadá ten vlastní box a tady vidíte cesnetí atomový čas, kde skutečně to vypadá jako běžné hodiny, ale skutečně ten displej, když přijdete do cesnetu, který tam uvidíte, je skutečně napojen na ty cézové atomové hodiny, takže to není jenom, že by to byly nějaké rádiem řízené hodiny, skutečně je to jako napojeno na ten atomový čas. Ty porovnání atomových hodin, a pak tady to máme všechny připojené organizace, akademie, ústav fotoniky, přístrojové techniky a další, i ČVUT, fakulta elektrotechnická, a tady je zajímavý skutečně ten BEF, kde vlastně ty pilotní pokusy 2010 nebo 2011, od té doby se zdá, že to funguje velice dobře, právě přes ten přeshraniční trojúhelník. Tady jsou pak, proč to vlastně děláme, nebo co se tam teď děje, je to ta kontrola a porovnávání těch časových stupnic, a to, že se pak tady vlastně ve spolupráci všech těch meteorologických institutů snažíme nějak jako prostě vylepšit tu národní časovou stupnici, právě protože nám ty jednotlivé atomové hodiny dávají lehce různé výsledky. A pochopitelně výsledek toho pro ty ostatní uživatele je, že my můžeme ten přesný čas a frekvenci stabilní velice dobře distribuovat. A v současné době je několik těchto infrastruktur nebo těch meteorologických institucí už propojen po Evropě. Protože ty vlastní atomové hodiny, možná to, co jsem tady ukazoval, to cézium, je už poměrně takový jakoby skoro kapesní přístroj, ale pak jsou tady ještě nové a nové hodiny, které využívají jakoby možná stejných principů, ale které už tak, pak takto snadno nejdou, jak se nějak zabalit do nějakého rozumného formátu, takže jsou to citlivé, drahé a velmi těžké přístroje. Evropa je si toho vědoma, můžu tady zmínit dva projekty, NEAD-FT, který skončil před několika lety a současně probíhající projekt Kolonec. A další projekty se připravují, kde se skutečně CESNET a další organizace zaobírají tím, jak ten přesný čas distribuovat po celé Evropě s využitím současné vláknové infrastruktury.
Ten přesný čas je také součástí dalšího projektu GN4, takzvaná GN4-3, kde se tomu pochopitelně také věnujeme, protože zdá se, že je to už jaksi bráno jako takový poměrně standard. Před těmi 10 lety to byla taková poměrně trošku exotika, ale dnes už je to ne snad přímo běžná věc, ale rozhodně většina lidí už si dovede představit ty výsledky a to, že to má nějaký pozitivní efekt na naše životy. Stejně tak velmi stabilní frekvence, to se zejména týká nějakého velmi přesného měření, třeba budov, mostních konstrukcí, zase víte, mostní konstrukce, je to trošku problém nejen v Česku, nejen v Evropě, ledaskde, tak tam tato vlákna zase můžeme jaksi využít k tomu, že můžeme predikovat, co se nám děje nebo neděje. A pak je taky docela dobrá věc monitorování těch betonových krytů na jaderných elektrárnách. Tady mi dovolte, abych vás pozval na přednášku zítřejší kolegy Ondřeje Čípa, který se o těchto věcech bude se věnovat mnohem detailněji, než tady můžu já. To právě to, o čem jsem tady mluvil, je teda detekce pohybu těch betonových sarkofágů u atomových elektráren, kde vlastně každý ten reaktor z těch reaktorů je chráněn, něco, čemu se říká tím containment building, prostě zkrátka ochranný betonový plášť. A my dokážeme měřit, třeba v případě toho mostu, jsou to skutečně velmi silné vibrace, když tam jezdí auta, případně nějaká kolejová doprava, ale my tady dokážeme v tomto případě využít, nebudeme se pouštět nějakých zbytečných detailů, ale dokážeme využít s pomocí nějakých elementů, kterým se říká bergovské mřížky, dokážeme tady dostat jaksi velice jemné efekty toho, jestli se ta vlastní konstrukce nějak pohybuje, případně jestli tam vznikají nějaké mikrotrhliny. V podstatě ta bergovská mřížka tady, to není úplná náhoda, že tady máme takovou tu duhu, je to vlastně jako takový ten motýlí křídlo, že na to posvítíme bílým světlem, ta věc nám to bílé světlo rozloží do několika spektrálních čár, do několika barev, a my pak můžeme tady detekovat podle toho, jak se nám ty barvy šíří, nějakým citlivým detektorem, jestli tam dochází k nějakým posunům přímo ať už takhle přímo ta betonová konstrukce, kde buď chceme měřit velmi jemné efekty, anebo pochopitelně, pokud je tam pak nějaká senzorika, tak můžeme měřit efekty, které jsou dostatečně silné. Třeba ty projíždějící automobily. Tady to je trošku, abyste možná jenom pro představu, zase ty zvídavější z vás, až to pak někdy bude vystavené na netu. Je tady prostě jenom znázorněn ten klasický datový kanál a pak tady nějaké ty specifické aplikace. To, o čem jsem vlastně mluvil, to jedno vlákno, kde vlastně z bodu A do bodu B, tady pro ta běžná data, když to tam někde sypeme, tak je to jedno, kudy to teče, nějaký dvě vlákna si vybereme, ale pro tyhle velmi přesné měření veličin, je to tady vždycky vybočené a používáme jenom tohleto jedno vlákno a tady je taková specifická záležitost, která nám vlastně ten signál dokáže zesílit najednou v obou směrech. No, takže je to možné, určitě se to v těch projektech řeší, není to žádné sci-fi, ale vyžaduje to nějaké trošku pečlivější plánování a nějaký pečlivý výběr těch vláken a těch přístrojů. To optické vlákno můžeme využít jako senzor. Znamená to, že nejen, že tam můžeme přinášet nějaké petabity, ale můžeme to pak využít i pro nějakou věc, která se většinou říká dneska sebeochrana funkce infrastruktury. To znamená, že když někde budeme mít to vlákno, které může, ale nemusí přinášet i nějaká data, tak když se k němu třeba blíží nějaká těžká technika, tak se prostě začne chvět a my to jsme schopni velice dobře detekovat a případně i nějak proaktivně zasáhnout. Zase se tady využívají nějaké prostě různé vlastnosti světla, které tady asi není čas se tomu věnovat, ale rozhodně ta proaktivní ochrana funguje a zase pokud někteří z vás se o tohle zajímají, tak je tady velice zajímavá přednáška od poměrně velkých jmén v oblasti optiky z největší konference optické na světě, Optical Fiber Communications, teď tady bude už ročník 2019, takže jsou to 2 roky staré věci, ale velice platné a zase, aby jsme si nemysleli, že zrovna teď to je poslední 1-2 roky, že si někdo uvědomil, že to jde
takhle to vlákno použít i mimo ty extrémní přenosy velkých dat a na velké vzdálenosti, tak lze pak najít nějaké hezké už sborníky už z roku 80. let a už v té době si lidé byli vědomi toho, že to lze použít ne na detekci toho, že se nám něco klepe, ale třeba v tunelech, jestli máme nějaké riziko požáru, že nám někde něco začalo hořet. Což je asi taky těch tunelů, mostů, všeho nám přibývá a zdá se, že ta... To vlákno asi bude víc a víc, na to je projektů, víc a víc institucí se tomu věnuje, aby jsme to vlákno dokázali využít tak, jako k tomu maximu. Velice krátce zmíním poslední jako oblast, to je kvantová optika, kde vlastně ty jednotlivé částice světla jsou fotony, jsou to prostě takové maličké kousíčky energie. A co je tady to zajímavé, že vlastně na tyhle drobné úrovni se ten svět neřídí už jakoby zákony pana Newtona, které jsem zmínil tu jeho knihu, ale kvantovou mechanikou. Je to velmi obtížný předmět poznání, který je tady zhruba s námi 100 let, ale zdá se, že i po 100 letech ty základní principy nejsou objasněny. Můžu třeba jenom zmínit, že před 50 lety velmi známý pan Feynman a jeho přednášky z fyziky, tak tam říkali skutečně, my těch jakoby výsledků dokážeme využívat, ale vlastně, že tomu nikdo pořádně nerozumí a i po těch 50 letech, když si zase najdete dneska nějaké odborníky, nobelisty, tak ty skoro jako se zdá, že některé ty základní věci přijaly. Prostě tomu nerozumíme, asi tomu nikdy nebudeme rozumět, ale důležité je, že to už to prostě 100 let naprosto jako spolehlivě funguje. Jde o to, že ten mikrosvět má velmi neobvyklé vlastnosti, v současné době se využívá jenom pro zabezpečení přenosu dat, něco, čemu si říká kvantová distribuce klíčů. A protože zatím jenom začínáme, tak je hodně co vylepšovat, ale tady je pak taková věc, že tady je nějaká suma korun, kde EU se rozhodla teda na tyto kvantové technologie vynaložit. Zdroj je z jednoho časopisu, který už tady vidíte, únor 18, tak to bude rok. Tady je takový zase nějaké takové ty červené koláče, aby bylo jasné, kolik se tam investovalo. Bohužel Česko zatím na této mapě před rokem nebylo, ale vždycky je co vylepšovat, takže je tady nějaký QKD projekt na distribuci těch kvantových klíčů, koordinovaný Technickou univerzitou Eindhovenu, celkem 34 partnerů, ale zejména o tu oblast bezpečnosti a vlastní podstatou té výzvy je prostě skutečně zjistit, jestli to nějak funguje, protože nějaké dneska už zařízení jsou k dispozici, ale ta vlastní, jako samozřejmě, protože jsme na začátku, tak tam ještě je co vylepšovat a ten projekt uvidíme, jak se prostě podaří nebo nepodaří, každopádně měli bychom být jeho součástí, pokud všechno půjde dobře a znovu můžu zmínit, že QKD, ta kvantová jakoby optika v této oblasti se řeší i v tom projektu GN43. Já, děkuji. Takže teď tady jenom můžu v rychlosti zmínit otevřený přenosový systém. Počátky z roku 2004 je pak zajímavé si možná tak pro porovnání, že vlastně i v té době začal s tím otevřeným ethernetním přepínačem si hrát Google. První asi přednáška, kterou se mi podařilo nějak zpátky zdatovat, byla z roku 2005 z Curychu. V současné době je tady nasazeno víc než nějakých 130 zařízení a pro ty pásma CIL můžeme používat jednak pro přenos dat a jednak i pro ty specifické aplikace. Máme tady na to nějaké patenty a zase bych vás rád pozval na zítřejší přednášku kolegy Ondřeje Havliše, který se o tomto zmíní velice hezky, protože tady na to není čas. Já tady jenom můžu zmínit jakoby přehledové nějaké zařízení, které v té rodině celo máme. Tady třeba můžu právě dát ty optické bydy zesilovače právě pro ten přesný čas nebo i pro tu frekvenci. Nové SDN, takové zaklínání možná pro ty z vás, kteří se baví softwarem, takže nějaký optický přepínač modulární, který využívá nové modely, jako je Netconf a Young. To spíš možná zajímavější, mám tady připravené nějaké fotografie z dema, které jsme s kolegy prezentovali v Londýně na podzim 2018. Je to iniciativa nikoli v Google, ale Facebooku, Telecom Infra Project, kteří se snaží o nějaké jakoby nové principy budování optických sítí. A tady vlastně to jedno zařízení, to bylo právě to celé
ROADM, které nám přepínalo. A to pak bylo tak, tady bohužel není to úplně dobře vidět, ale tady byla taková simulace jakoby cesty nebo nějaké silnice, kde si procházející do toho mohli bouchnout kladivem a pak tady na té obrazovce bylo krásně vidět, jak tady to celé ROA doma přepíná. Je to vlastně taková ta proaktivní ochrana, to znamená, blíží se bagr, jsou tady vibrace a to zařízení je schopné to detekovat a přepnout, takže data nám prostě tady nějaké to 4K nebo co to bylo za video, nám krásně fungovalo. Takže kolegů, nás tam bylo několik, i váš současný přednášející, kde jsme skutečně pak tady s kolegou dávali dohromady, nebo snažili jsme se to jako nastavit tak, aby to hezky fungovalo, protože to spektrum těch lidí, kteří chodili na stánek, bylo velmi velké, pro některé to bylo velké překvapení, že vůbec vlákno jde takhle použít a pak tam byli samozřejmě nějací solutní profesoři, kteří říkali, že na to už mají několik patentů a některé z nich možná už někdy před 30 lety. Každopádně se dostávám k závěru a chci jenom říct, že vlastně ty optické vlákna je to asi něco, co tady s náma ještě nějakou dobu bude, protože nezdá se, že by bylo nějaké jiné přenosové médium, které by dokázalo ty naše jaksi požadavky uspokojit. Samozřejmě jsou tady nová a nová vlákna, kde prostě můžeme mít větší objemy dát na delší vzdálenosti, potom tady máme úplně něco speciálního, taková dutá vlákna, kde vlastně v tom ve skle se světlo šíří pouze 200 000 km za sekundu, když to ty dutý vlákna skutečně se to světlo šíří ve vzduchu 300 000 km za sekundu a to je velmi zajímavé pro nějaké bankovní, takový ty high speed trading, kde skutečně počítají nějaký rozdíly v kurzech na nějakém desátém místě za desetinou čárkou, takže to se všechno tohle to se velice jako intenzivně zkoumá. A kromě toho, že prostě chceme nějaký high speed trading a tady nějaké petabity, tak jsou tady skutečně ty nové aplikace čas a frekvence, prostě protože ten počet uživatelů narůstá, stává se to poměrně běžným. Bez pochyby se bude prosazovat ta kvantová optika, v současnosti asi jenom ta distribuce kvíličů, ale uvidíme, co nám přinese budoucnost a určitě si myslíme, že je důležité u toho všeho být. Rád bych poděkoval kolegům, ať už z CESnetu všem, nebo z akademie, nebo z dalších ústavu, kteří s námi spolupracují. A to je všechno. Děkuji vám.